Ježiši Maria, co se zde děje? Tak ale, halo. Čau lidi, vítám vás u dalšího videa ze hry GTA 5 Roleplay ze serveru Core RP. A jdeme se podívat, co se tady děje, slyším nějaký houkačky, ale to je možný, že to není tady, protože většinou ty apartmány jsou stejný. Spojený jakoby všechny dohromady. Ano, jak jsem očekával, tady už nic nehouká. Podívejme se, kdo to je. Jestli je vůbec někdo. Hello, co ty tady? Hello, teď se jedeme sem sítné, on se jde opravit sklíčko, který jsem mu otřel auto. No a teď početli na Twitteru, že někde je nějaká party. Sice Charles se tam nemá, ale my se tam asi mrkne. Pojedeš taky? Ty já nevím, já si potřebuju za Charlesem. Aha, no, ok, no. A Charles je kde? Ve městě. Aha. Hele. Novou káru mám. No koukám. Já nevím, jako jestli Speed chce jít s náma, minimálně ho můžeme svést do města, my se můžeme odtrhnout a... Co ty? Lidi, jak to vidíš? Ale tak sedni a cestou se nějak domluvíme. No počkej, tak já to asi vezmu taky auto, viď? No tak pojedeme po dvoji. Nebo jedni pojedeme. Tento se tam určitě opije, tebe nevím. Tak auto tam nechám a vezmu si taxi. A proč bych se měl opíjet? Počkej, no, tak... já musím zavolat asi Charlesovi, on psal e-mail něco, jestli se mám ozvat. Až budu ve městě, okay. Víš, takže to já bych... No to je jedno, ale tak jestli je ve městě, tak se za ním svezeš, ne? No ale tak zase potřebuji tam auto, že jo, potom. Tak si je teď písni a ti ho tam teď převezou už. No počkej, tak já mu zavolám, jestli potřebuji auto. Třeba on je tam autem okay. Taky, tak mě než tak sveze. No on je tam auto, okay. No. No vidíš to. Má přebarvený auto. Hezky. Má teda. Růžovou. To snad ne. No, to by byl správný motorkář. To je ono. Ahoj, kde tak jsi? Hello, před dílnou a zrovna přijel Tokan i Eaton. Hele, já tam jedu rovnou z města, jo, tak jsem tam za vteřinku. Oni mě můžou hodit do města, jestli je třeba. Je třeba být tam, uvidíš. Dobře. Tak zatím. A mají tady počkat? Oni chtějí jít taky do města? No, jestli oni chtějí mít do města, tak to jedou, ale zatím... Zatím to, já je nepotřebuju, ale myslel jsem, že tam budeme všichni, no, jako na ten kšet. Tak třeba počkej, tak... Dobře, tak je zkusu kecat, jak tam přijedu. Ok. Čau. Čau. Hele, tak Charles jede sem. On má nějaký kšeft nebo co? Víc nevím, ale prej, jestli můžete, tak to počkejte taky. Dobrá, no. A jede rovnou sem, takže by to mělo být za chvilku. Hele, co se to děje? Vy máte nějaký, jste našli achilovku, ne? Nebo co? Všech. No a co tady jde, Bavorák? Povídej! No, my jsme dojeli. Charles potom to moje auto, to starý, koupil za 3000. Aha. No. Takže potom jsem měl 10 000 na tadyto auto. Paní, to, že bych dneska jaký koupil káru nějakou. No, za 10 000 je tam tohle nějak jakoby nejrozumnější, sice to není můj styl. Když mu to porodám za tři, jak budu mít 25 na káru. No to jo, to už najdeš slušnou, no. No. A...
Hele, já něco jenom vyřeším ve firmě, jo? No, to mi nabízela, že má prý červený, jo? Červený auto, tak říkám, tyjo, to snad ne. No tak to potom ukázala, že jo? Wow, no má takovouhle barvu. To už je daleko lepší než červená, aspoň za mě. Ty jo, nevím co. To záleží jaká červená, no. No, takový, taková... Snad jako má ten nápis, že se zde nesmí kouřit. Taková podobná. Tak to já bych snes na autě. Ale... Mokrem se. No, to je. Kolik to vytáhne? Mám to zkusit. Ne. Tam to jenom 93, hrozně mi to sere. Pozor na ty bomby. Musíme to zkoušet. No, vy si tady ještě ublížíte nakonec. Ne, já nevím, co dělám, no. Nevím, co dělám. Potom má... jsem těžký, no. Má to slušný odpich. Je vidět, že je to jako lehoučký, ale chtělo by to přidat trošku, no, na výkon. Ne, co? Ale, to si to projet. Co s tebou? Když tě zlikviduju, zaplatím ti opravu. Dám ti ještě no. Jednou tolik. Tak to řekl hezky, rovnou zlikviduju. Nemá v plánu. Víš, ne odřu, ale zlikviduju. Okay, tak já jdu hledat slovo definice slova zlikvidovat. Likvidace znamená, že dostaneš i papír. A musíš to zlikvidovat ekologicky. Tak a to bylo naposledy, co jsme viděli tvé nové auto. Ale tamhle stojí nějaký auto modrý. Kde? Tam v dálce. No to si děláš prdel, že mi to vzal na prdísku. To ne. Koukneme tam, radši. Ježišimaria, co se tady děje? Toka ne, ale hlavně ať tě přejedou, jo? Já si zavolám sanitku. Jo. Ty vole, zavolej sanitku.
Tak co? Ty piču, vole, to... No dýchá normálně, ale... Krvací mu... Hlava. No. Máš něco? Nějakou náplast, nebo? Mám, počkej. Pojď sanitku. Volal jsem. Snad teda. Máš ty náplasti? Počkej, už mu to jdu zavázat. Šíleně mě třeští hlava. Hello, co je? Co se stalo? Co je mu? On mě... Jo, teď se probral. Nemá někdo vodu nebo něco? Ale tak ho zkusíme naložit a odvezeme ho do nemocnice asi. Vidím to stejně. Vy jste nevolali záchranku? Volali, ale to nevím, jako jestli někdo mě slyšel nebo ne. Počkej, ještě zkusím. Ne, to je dobrý. Já tam jo? Zajedem tam. Ty krása, ale třeští mě hlava. Tak Charles, můžeme s tvým? Teda, jestli je to tvoje? Jo. Pojď. Co, jak se to stalo? Co se stalo? Hele. To bude k nám. Tak no. otoč to. To snad se tam počkej chvilku. Snad to vidí auto. Co si dál. Tady by to mělo být už. To radši nemluv moc, šetři síly. Ale jsou tady. Trup. Pomůžu ti. Dobrý den. Tak to už se odrostlo. Máme ho v autě. Už se odrostlo, nemali to, já už ho nepřeberu. A? Tím, že jste ho dali do auta, tak si můžu být něco, co já se na tyko navezu. Aha. A když voláte, tak počkáte, to se někdo nepřijede. My jsme právě čekali, on krvácí, no, tak jsme chtěli... To je skvělý, ale v tuhle chvíli je to falešné volání, protože jste ho vzali a odvezli jste ho. Aha. Takže to máte za 10 tisíc. Kápe to. To je super. Pane v bezvědomí nebo přivědomí? Teď už přivědomí. Pane doktore, prosím vás, my jsme volali, někdo nepřijel a... Já jsem potřeboval ošetřit. Prosím? Ta dojezdová doba není 5 sekund a když ještě něco máme, tak to prostě chvíli trvá. Dobro, ale snad nechcete 10 tisíc za to, že jsem potřeboval ošetřit. Právě, že můžu chtít. Protože tím, že jste zavolali a já jsem na místo přijel a není tady nikdo. My jsme tady, těší mě. To jste přijeli zpátky? Ano, protože jsme...
příjezdu tady nikdo nebyl. To znamená, že ten výjezd je zbytečný. Chápete to? No tak my jsme tady hlavně neměli auto a tak pak přijel kolega, tak už jsme měli auto, kterým ho můžeme dopravit do nemocnice, tak jenom tak... Prosím? Řídil jsem já, vyboural jsem se já, oni my jsme, tady na my jsme doběhli pěšky. Co vás bude? Já jsem, třeští mě hlava, boural jsem... Nic víc? Na ten příjezd. Pokud to bude trvat fakt jakože 10 minut a nikdo nepřijede, 15 minut a nikdo nepřijede, v tu chvíli můžete jet, jo? Začít nějak jedna. Ale do té doby čekejte. Dobře, dobře. A rozhodně nevytahovat z auta, při auto nehodě. Pokud auto nehoří nebo nemá na něj něco spadnout, takže by to zabilo tu osobu, tak nevytahovat. Já jsem se probral až na cestě, ale neměl jsem pás, tak je možný, že jsem přelítl. Jasně, ok. No co, omlouvám, jenom jestli mi uvážete tu hlavu. Už mě to stejká asi po čele. Ok. Skrán, děkuji. Ok, příště to je. Ano, děkuji. Omlouvám se. Děkuji. Omlouváme se. Ne, oni vůbec nevěděli, co se stalo. Já jsem měl to štěstí, že... Ne, tady jde asi... to, že kdyby jsme měli třeba další kol, a já semka přijedu, tady nic není. Já musím prohledat celou hudu, to jsem náhodou. Ta osoba prostě není v okolí. Já vám rozumím. Což je další čas, jo. A kdyby jsme se nevrátili, tak... Mě by to nechal, protože já jsem to auto viděl a už mi bylo jasné, že jste jeli do ty nemocnice, jako do Sandy. Proto jsem právě říkal, ať se vrátím, jsme nevěděli, omlouváme se. Takže prostě příště, když zavoláte, čekejte. No. Jasný, teď už to víme. Kdyby třeba se ten stav jako zhoršoval, za to jako ještě jedno, tím nic nepokazujeme, ale jenom když se ten stav zhoršuje. No. Kdyby i v tu dobu jsme prostě nepřijeli, tak jasně potom... Můžete jet, nebo zkusit třeba zvolat policajti, kdyby třeba měli přijet, oni za náma přijdou na vysílačku a my jim pak můžeme říct více jako informací, než takhle vám na dálku. Jasný. Takže když zavoláte, rozhodně neodjíždět, pak čekat, protože pak vás to může stát 10 tisíc, ne-li víc. Dobrá, půjdeme okay. Na všechno, vy si radši zajďte tady na kliniku, udělají komunikér, zvolím na vás a řeknu vám co, jak vám to víc. No, my už jsme jeli, děkujem. Jo, ok, tak se mějte. Díky moc, naschle. Naschle. No tak jako, tak na tom přece není špatného, že jsme čekali, přijel Carlos, teda Charles s autem, tak prostě jsme jeli, jako. Já jsem měl sakra štěstí, jste se mě všimli, že jsem se... Já ani nevím, co se stalo. Jsem prostě jel a najednou ležím na zemi. Já jsem to neslyšel, takže jak to dopadlo, odjel a... A dobrý, v pohodě. Vázal mě, máme jet na kliniku ještě radši, na rentgen. Jo. A s tou pokutou, nebo s tam s tím, co? Dobrý, jenom říkal, příště musíme čekat prostě. To je krás. No, ale když já budu už tam, tak si rovnou nechám i to rameno zkouknout. Jasně. Hele, jak to provedem? Já vyřídím teda s DJem náš kšeft a ty ho jít nebo nebeš.
Chtěl říct, aby si Ethan vyšel vyzvednout, že tady počkám, že jo. Teď došlo, že to jeho auto stojí za mnou. Ale tak jestli nás vidíte k dílně, já tam vytáhnu svoje, odvezeš mě tam pro jistotu. Jo, to bych měl, takhle. Nebo... Hele, čí je to auto? Je to černý. To je ten náš šéf. To je tvoje. Houby! Jak ale to? Mi za to? Pokud mi dáš za to tvýho Mercedes. Aha. Počkej, já zkontroluji koberečky. Jo, to je zamčený. Vidíš, ono to je podsvícený, já se pošleru. Musím já vydržet. Tak zkus teď. To je snad... No to ne. Na otisk. Ne. Takhle se zblízká to. Hele, to je lepší. Tak co, lidi? No to víš. Já ho dneska koupil, výhodně. Aha. Já jsem dneska udělal spousta kšeftů. A poslední se mi povedl nejvíc. Já ti řeknu jaký, jo? Nebudeš se smát? No, nevím. Zajel jsem si s mým luxusním babarákem, novým, velkým, do toho krámu, abych zjistil, jen tak ze srandy, protože jsem tam čekal na Ethana, kolik bych za něj dostal. A podepsal jsem tam blbou smlouvu. A dostal jsem za něj 32 500. Aha. Chápeš, jo? Počkej, a koupil jsi ho za? 65, jako je cena. Já jsem ho koupil za 42. No, ale 65 je cena, jako prodejní, chápeš, jo? Aha. Takže já jsem ho tam špatným podpisem prodal a už to nešlo vrátit. No to prdele. Super, viď? Šikovnej. Tak jsem si koupil to samý, jako máš ty, akorát, že v základu. Ach jo, tak já mám dneska prostě den. Tyjo, no a nechceš teda aspoň to lepší? Nechci, protože víš proč? Protože to podsvícení mě nebaví, to já nemám rád. A ty nemáš tolik času, aby si udělal peníze na ten tunel, takže já si to pak doladím, víš? No tak super, tak já vytáhnu to mýho stařešinu teda. Tak, děláme obchod. Ale tak to má jenom lehký otřes mozku a jedu ještě na farmu, že jsem zapomněl se odhlásit. Jo, ještě chvilku. No co chvíli, máme nový auto.
Tak co je v plánu? Test, ne? Tak kole je bývalý rovně. Můžete zkusit dát od motoru, teda od modelu k modelu, jak jsou tady ten Stern tam vzadu a vlastně ten, co je tady hned vedle nás. Hm? No, to někdo odmáváte a je to, ne? Tam furt ale jezdí auta. Nebo i tam se vejde. No, bude tam muset nějak. Počkej, já mám pocit, že... To jsme to vůbec říkali. Jo, ty jsi říkal, že ten Mercedes je rychlejší. Jo, to nestačí. Tak já si sednu do tvýho auta, jo? Vždycky přes písek. Jay, tak já pojedu ale s tým. S jakým jim? S tým autem. Ty jsi říkal, že tvoje auto je pomalejší než Mercedes. No, jako s mým novým baborákem pojedeš. No, to jsem si myslel. A já a ty pojedeš s mým starým. Hele, tak já nevím. Tak já pojedu, víš co, já pojedu ze svým. Ale ten blbý, to by si pak mohl říkat, že já mám lepší motor, ne? Kdybych tě ujel, bych tě ujel. No. No to je jedno, hele, tak prostě, tak jeď s mým starým, nebo s mým bejvelým. Tak jo, dobře. Který to je? To já nevím. Ten s těma nejjezdšíma kolama. Při to nevím. Jo. Jak s nejjezdšíma? Jak je to nejjezdšíma? Ne? No. Jdeš se mnou? Vem závodit? No. Nemám žádný prostě. Já nevím, asi ne. Tak já budu koukat, ne? Tak... Takže doleva. Já vám to odpočítám. Počkej. Srovnejte kole k sobě. Jsem připraven. Že máte na stejný. Můžeš to odmávat. 3, 2, 1. Teď. Asi je to jasný. Cože? No, že je to asi jasný. Asi jo, no. Ale ten odpich má asi lepší ten Mercedes, jako víš? Jako přilnavost možná. Můžeš pak dát, když budeš chtít motor, turbo a všechny ty sračky kolem, ne? A o 20, o 30 to pojede zase rychlejší. A převodovku a dáš to dalších 100, ne? Ale je to kultura, už ty, když se na to díváš, tak to úplně nebejadu, že jeden tam, ať na nás nečekaj, ne? Jo. Thank you.
Jen. Já bych poprosil na... na náměstí. Děkuju. Dobře. Ne. Jo, tady to náměstí mě vyhovuje. Super, děkuji moc. Jsme tady. Děkuji moc. Jdete ještě pařit? Jdete ještě pařit? No, ještě kouknu na to auto nějaký. Tak jo, takže hodně štěstí a i dobře vybereš. Ano. Zatím. A ne, že bude mít jinou barvu než červenou. To počkej, ono to jde tam už jako přímo nalakovat? Ne. To ne. Ale můžeš trefit na červený, to je. No, to bylo fajn. Tak jo, já běžím na motor. Wow. Mějte se, dobrou. Zatím dobrou. Čau. Čau. Tak, dobrou. Čau. Dobrou. Co ty? Tak dobrý, tak zatím. Mějte se, dobrou. Čau, čau. Čau. Z těchto. Zase by mě napálil. Tak jo lidi, dneska to teda bylo taký zmatený a řekl bych krátký, ale přitom se to událo docela dost. Takže díky, že jste to dokoukali a těším se u dalšího dílu zase na viděnou. Čau.